Vážení přátelé kvalitní komunikace, Vratislav Šlajer je opět milým hostem. Vráťo, vítej po roce tady ve studiu u mě. Dobrý den, ahoj. Vratislav Šlajer, samozřejmě šéf a majitel Bionautu, jedné z předních českých produkcí a také znovu nadále prezident asociace producentů v audiovizi, byl si před pár měsíci, před čtvrtrokem vlastně už to je, zvolen znovu na další dva roky Dočela vedeš asociace od roku 2017, takže pane prezidente, znovu gratuluju. Mně se to, pane prezidente, líbí, ale jinak jsem předseda stále. Jasně. Počkej, předseda, vlastně. Předseda představenstva, plný titul. Ty, jak, teď jsme byli v těch Varech a tohle mě se to prostě. Prezident, Já, pre, předseda se mi plete, takže se omluvám. Uh, my se scházíme, uh, protože jsme si řekli, že bychom si vždycky v létě po těch Varech, hmm. um, ono se děje uh, kolem toho, filmu spousta věcí, ve Varech jste opět, jako každý rok, asociaci dávali ta čísla za český audiovizuální trh, za celé to průmyslové odvětví, takže je o čem mluvit. A my se scházíme, a to je třeba říct úplně nejčerstvější věc, my se scházíme vlastně v den, kdy se schvaluje v prvním čtení nový zákon o audiovizi. Velká věc, o které se mluvilo loni ve Varech, kdy se načetly ty kontury a dneska se už bavíme nad paragrafovaným zněním. Mm -hmm. Je to tak? Je to tak? A já si chci zeptat, co se změnilo vlastně, protože my jsme si říkali, tam byl kompromis, ty jsi tenkrát vlastně říkal střícný kompromis ze všech stran, minimum nutného z pohledu producentů, maximum možného z pohledu platform a televizí, které se zavázaly, že nějakým způsobem budou finančně znatelněji podporovat tu, tu zemskou audiovizuální audio tvorbu, ale že bude záležet vlastně na tom, co se nakonec dostane do těch paragrafů, do toho, do toho finálního změní. Čili za tebe ty hlavní změny v tom zákoně, respektive co to přinese, respektive jsem si říkal, že to je velká změna v audiovizi těch pravidel, snad za posledních 30 let ta největší. No tak je to novela. <coughs> On ten rámec toho, toho fondu zůstane stejný, Já myslím, že úplně nejzásadnější změna nastala, tak ona vlastně, my ten fond kinematografie máme od roku 93, pokud se nepletu. A jedna velká novela už byla před těmi 10-12 lety, která ten fond změnila z mělého fungování a posledních deset let máme jeden z nejlepších fondů v Evropě. Um, to, co se zásadně mění, je, že je to fond kinematografie, to znamená, primárně teďka podporuje kinematografická díla, což jsou filmy pro kina. Vedle toho podporuje to, čemu se říká infrastruktura, festivaly, vzdělávání. Podporuje různorodou e, tvorbu, animaci, hranou, dokumentární, krátkometrážní, je tam, je tam uzávěrka pro debity. E, podporuje koprodukce, to znamená minoritní projekty, kde Česká replika není hlavním investorem, ale má minimálně 5-10% a víc. E, a ten fond už dobře funguje a vlastně svět, tý globální audiovize se výrazně posunul. To těžiště od filmů, které nadále jsou strašně zásadní a podstatnou částí té audiovize, se přesunul hodně k televizní tvorbě a k tomu, čemu se dneska říká platformová tvorba. To znamená, to nejsou jenom ty lineární televize, ty malé obrazovky s anténou nebo s kabelem, ale je to vlastně jako Netflix, Amazon. Voyo. No a ta novela vlastně reaguje primárně na to, jak se změnil svět, kde je ta tvorba že vlastně v té kvalitě e, ta televizní tvorba dosahuje, v některých případech přesahuje filmovou tvorbu pro spoustu tvůrců, autorů. Je to vlastně jako klíčová platforma, kde chtějí vyprávět příběhy, kde, kde, kde chtějí fungovat nadále. E, je tam samozřejmě mezinárodně investiční potenciál, je tam spousta jako peněz, byť asi se o tom můžeme ještě později bavit. potom se roku, právě těch kdy, čísel, která kdy, to dokazují. Kdy, kdy, kdy jako splaskla bublina toho globálního investování do těch platform, ale pořád je to vlastně jako obrovský, obrovský potenciál, jak investiční, tak kreativní. No a ta novela vlastně na tohle reaguje ve spojení s tím, že tedy začne podporovat takzvaný small screen, to znamená ty platformové projekty, televizní projekty, tak s tím souvisela nějaká revize financování. Je hrozně důležitý, že jako velká část toho fondu je financovaná z takzvaných parafiskálů, to znamená z poplatků, který se vyberou z nějakého provozu v té audiovizi. Takže vlastně jako 50% té podpory jde z prostředků samotné audiovize. Jo? V tuhle chvíli je to 1% skin, 1% z přezatého vysílání, 2% z, z reklamy v komerčních televizích a 0,5% z VOD platform, který mají sídlo v České republice. Tohle se vybere, stát dá takzvaný zrcadlo, to znamená to, co se vybere jako by tady z toho trhu. Tak to samý ještě jednou dá stát, což zhruba ročně bývá takových 300-350 milionů. A to se pak rozděluje e, celkem pro mě, celkem. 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 Včetně toho zrcadla. Ano. Vlastně. ano to, to, znamená, to znamená, ten fond to pak rozděluje na ty filmy, na, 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 na vzdělávání, na festivaly a tak dále. E, vedle toho je potom ještě na tom fondu program Pobídek. Což je systém, kdy když sem někdo přijede, ať už je to jakýkoliv typ projektu, utratí tady peníze, vyučtuje, tak dostane 20% zpátky. Což je nástroj, který se zavedl zhruba taky před těma 10-12 lety v reakci na to, že my jsme vždycky měli hrozně silnou pozici, jako skvělý štáb, skvělý lokace, jsem si jezdil natáčet, ale potom začalo to jako v Maďarsku, začaly ty země nabízet pobítky a vlastně nám začaly tímhle způsobem brát ty zakázky, tak jsme museli dorovnávat. že pobítky jsou vlastně jenom takový jako dorovnávání určitých jako handicapů, to máme 20 to je jako ještě separátní jako část toho rozpočtu fondu no. s tím, že to není dotace, to je vlastně jako investice, protože ze všech těch peněz, co se tady utratí, samozřejmě stát vybere Nějaké daně, jde to do regionu, spousta práce, je to vlastně přímý benefit tomu státnímu rozpočtu a té ekonomice. A na konci, když se vyučtuje, tak se z toho vrátí 20%. Takže to je, to je vlastně jako investiční pobítka, která roky funguje. Takhle funguje ten, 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 fond teďka. No a protože samozřejmě se rozvíjí ta televize, taky se trošku mění jako situace s pobídkama. Došlo k tomu, že tady se primárně před lety, furt to všechno souvisí s tou televizní tvorbou. Je se vždycky točily filmy, které měly nějaký počet nějaký objemy. Teď se tu točí obrovský platformový seriály, to znamená místo měsíce a půl natáčení je to šest měsíců, ty vracejí se. Znamená ten obrat, Těch pobídek se mnoho násobil. Takže bylo potřeba posílit jako financování. Um, ve smyslu, že ten stát musí vždycky alokovat na tu, na, na, na tu vratku nějaký peníze tak vlastně s tímhletím jako pohybem přišla potřeba vůbec jako, e, novelizovat ten systém. On už se trošičku byla takzvaná mininovela, která napravila ty pobítky, on se nám ten systém jako zasekl. V podstatě odblokovala zavřený. ty pob pobítky, odblokovala pobítky, protože vypadalo, že ten systém je přetížený, přesto počítalo podle takzvaného jako e, vlastně jako registrace, když někdo přijde, řekne možná vás bude tučit, tak se začaly jako, jako ty peníze už alokovat. Teď se to posunulo, až když se opravdu točí. To je poměrně jako složitý mechanismus, to se Promiň v, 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 v podstatě jenom, abych držel tu strukturu ty mluvíš vlastně teď o té, o té jakoby velké novele, novele o audiovizi. Tady jsme se dotkli teď vlastně o tom odblokování pobídek, byla v podstatě nějaká, nechci říct úplně kosmetická změna, ale opravdu malá hmm. jako hmm. novela, která myslím byla v loni, že jo? E, přijatá, prošla, Oni jsme se vlastně tady bavili loni v létě, e, na ten podzim se to, se to vyřešilo a v podstatě odblokovala, když to hodně schrnu, tak jako vlastně administrativní úzké hrdlo těch Přesně, uh, to udělování vlastně, vlastně těch Já jsem se snažil teďka popsat ten stávající ano. stav toho fondu jako státní fond kinematografie, ano. vlastně z, znovu jako otevřený pobídkový systém, od na zakázky se jako vracej, samozřejmě v trošku změněný realitě tý splasklý bubliny, postávce v Hollywoodu a tak dále, k tomu se možná dostaneme. No každopádně ten fond teďka podporuje ty kinematografické díla, Vybírá ty procenta, jak jsem zmínil. No a ta novela přináší jednak definitivně dotahuje změnu toho systému těch pobídek. Už oficiálně bude jenom jeden moment, kdy prostě přijde, když to číte, tak jako nebude ten, ten systém zadrhávat. Poprvé tam je na, na vlastně tu alokaci těch zdrojů na ty pobítky, jsou stejně navázaný jako v tuhle chvíli ta, ta, e, ty dotace, kdy to je jedenkrát tolik, to zrcadlo státu, tak teďka tam bude nějaký koeficient šestkrát, co se vybere na těch parafiskálech, by mělo být na ty pobítky. Takže se vlastně výrazným způsobem stabilizuje ten pobídkový systém. Dynamizuje se asi ne, podle toho, co říkáš? Dynamizuje se, bude rychlejší, efektivnější. Vlastně ten základ zůstane stejný, někdo přijede, natočí, dostane nějaký procenta zpátky, ale vlastně z toho systému je to mnohem jednodušší, přehlednější. Už by nemělo docházet k tomu, že ten systém se vlastně jako bude muset zavírat kvůli nějaký rozpočtové odpovědnosti fondu a tak dále. Fond nadále samozřejmě rozpočtově odpovědný bude, ale bude to přehlednější, ukážou se reální čísla. Nebude se prostě kalkulovat podle možná budeme točit, ale když se fakt točí. Jo, my jsme si jako APA udělali takovou analýzu jako vůbec kapacity toho trhu a z toho vychází, že vlastně ten v tom pobítkovém systému ročně musí být něco mezi 1,6 až 2 miliardy. V tuhle chvíli samozřejmě ten trh stále roste, takže za pět let to může být víc, ale ono zase to je svázaný s tím, tím, že se tady utratí, tím více vrátí, tím se to vyplatí. Jo, to není jako dotace. No a vedle toho teda se rozšíří působnost toho fondu v té selektivní podpoře vedle těch filmů, a vedle té infrastruktury jako festivalu vzdělávání bude tzv. small screen, to znamená podpora seriálů, platformových projektů. A tudíž se i jako, jako reformuje financování. V rámci takové pracovní skupiny, kterou, kterou, pod, jako, kterou organizovalo Ministerstvo kultury, tak o tom proběhla debata. Samozřejmě ty parafiskály, kolik kdo má do toho systému odvádět, o tom byla největší debata. Ale nakonec vznikl takový kompromis, že vlastně všichni ty hráči platí 2 to znamená, 2% platí komerční televize z reklamy, 2% platí kina, což jenom pozorňuji, že v kinech je hodně českých filmů, že to jsou vlastně i producenti, 2% je z přezatého vysílání a nově jsou 2% i z výhody platform. A zásadní věc, protože jsme na globálním trhu, tak je změna, že už se to netýká. Ty 2% z výhody jenom společností, který mají. Jakoby, českou adresu, nebo jsou to české společnosti, ale jsou to společnosti, které poskytují službu na českým území, českým koncovým zákazníkům, počítá se to podle DPH. To znamená, že vedle Voja a, a, a Prima Plus do toho spadá Netflix, Disney Plus a vlastně ty, ty globální platformy. Takže vlastně všichni, kdo nějakým způsobem koncově jako mají, mají benefity z toho trhu, že to vzniká nějaký obsah, který můžou nakupovat třeba za lepší ceny a tak dále, tak budou do toho systému přispívat. A to je, to je zásadní zlom. Který, který jako navyšuje zdroje toho fondu. Těžko se odhaduje přesná částka, kolik to bude. Víme, že to zhruba, jako určitě to bude víc. Uh, jestli to bude 100 milionů, 200 milionů, 300 milionů, ten trh obecně roste. Takže jako já osobně si myslím, že spíš to bude jako ta, ten, ten vyšší, vyšší číslo toho odhadu a samozřejmě ty data nejsou k dispozici. Navíc ten, ten trh jako v tuhle chvíli to výhoudí má nějakých 30%. Odhaduje se, že do pěti let to bude 50, 60. Nová takže to nová zástupce, nově proměněnou doplním, říkali teď ve varech že ta penetrace je nějakých 38 Aha. ale že oni počítají, že minimálně vlastně to nastoupá na 50 domácnosti někdy do roku třeba 2030, no. což je jako je to znatelný nárůst. A ještě my jsme si loni říkali, že to, co to nově přinese, vlastně ta nová pravidla, že to je několik desítek milionů korun, ale ty už dneska seš teda optimističnější, jo? Tam je zase, jako když půjdeme do nějakého detailu, tak je to tak, že. V tuhle chvíli teda dneska se schvaluje ta, ta novela v parlamentu prvním čtení. Doufáme, že druhý čtení bude v září a že do konce roku bude, bude ta, jako ten, ten, ta, novela toho zákona přijata, bude mít odhled na nový fond. Ano. Uh, já nechci zacházet úplně do detailů, protože to není až tak zajímavý, ale samozřejmě tam se nějakým způsobem jako ty ty nebo ty platformy, kina a tak dále, reportují tomu fondu, dělají to do poloviny roku, pak se teprve generují ty čísla, které budou. Takže a podle toho se tam dává to zrcadlo a tak dále. To znamená, že nás čeká zhruba dva roky nějaký náběh. Jo? To znamená, My jsme si říkali vlastně loni už, že to bude někdy reálně od roku 27 vlastně by se mohlo by, začít počítat s náběhem mělo, těch to, peněz. Mělo, to, mělo to, financování fungovat vlastně v tom, že aspoň Jakoby ty informace dojdou že, jako k tomu fondu a fond podle toho bude vybírat a ještě do toho ten trh poroste. Jo? To znamená, že když říkám, že si myslím, že to budou spíš ty vyšší čísla, tak to nebude v lednu 25, Uh, myslím, že to bude nějakých 3 až pět let náběh. Uvidíme, uh, jak moc rychle to jako poroste ten trh. Uh, vlastně kdo by si kdo myslel před dvěma lety, že VOJO, který začínalo na nějakých pár desítkách tisíc platitelů, dneska má 850 tisíc. Jako ta, ta dynamika, my jsme, my jsme zhruba 2 až tři roky pozadu za zbytkem světa, v tom letom jako, jako i, částí části Evropy, třeba Skandináví, ale vlastně doháníme, doháníme, ten svět velmi rychle, velmi rychle se mu přizpůsobujeme a čím dál tím ukazuje, což souvisí s mnou generační výměnou, že ten český divák je vlastně úplně normální, globální divák nebo chová se velmi podobně e, kromě toho, že má extrémně rád český obsah a to platí i u mladších, jako mladších diváků, což je naše velké štěstí, nebo prostě máme, máme kvalitní projekty. Takže, takže tam bude jakoby náběh, jak to dlouho bude trvat, já, já proto se já nechci kolem toho mlžit, jako, že čísla jako nechci říkat, odhady nějaký jsou, ale jak dlouho to bude nabíhat, jak to celý bude, to je, to je jako s otazníkem. Rozumím. E, a je důležité si to uvědomit, jo? to znamená, že v lednu 25., když ta novela bude přijatá, tam nespadne do klína na jednou nový stovky milionů. Bude to chvilku trvat, bude, bude, bude to nabíhat, bude tam takový proces, i kdy se jako budou nastávat, protože ten, ta, ta novela samozřejmě což je vlastně dobrý pro tu kvalitní tvorbu, že v tuhle chvíli má jako vlastně jedna rada devítičlená, která řeší úplně všechno, řeší jako dokumenty, animace, hranou tvorbu, vzdělávání. Kromě toho, že těch devět lidí je fakt zahlcených, protože musí řešit všechny ty projekty, tak samozřejmě hůř se jako skládá. My máme velmi dobrý rady. Jo? Ten systém nominací rady, kde nominují vlastně instituce a asociace spojený s filmem, pak je ministr navrhne parlamentu, ten neschvaluje. Myslím si, že máme jako kvalitní fond a velmi kvalitní rady, který se chovají transparentně, nějakým způsobem sofistikovaně. Jo? Jako to, tohle to funguje, ale ty rady jsou zahlcené, nebo ta rada je zahlcená. Ta novela přinese to, že budou takzvaný čtyři pilíře. Jeden bude kinematografický, ten bude mít svoji radu pětičlenou, pak bude small screen, taky pět lidí, infrastruktura této vzdělávání, festivaly pět lidí a nově se jako vlastně vydělí do vlastního pilíře programu animace a nově tam bude gaming. A gaming, ano. E, protože ta animace je vlastně jako, se říká, animace není žánr, animace je vlastně jako formát, je úplně jiný technologický postup, který... E, jako Příběh, příběhy jsou jako vždycky stejný, to se dá posuzovat vlastně všude stejně, jestli to je dokument, hraný film nebo animace, ale u té animace je potřeba, aby vlastně ta rada byla jako specializovanější, odbornější v tom jako technologickým. Ta animace je hodně závislá na té technologii, má je trošku jinou strukturu financování, koprodukcí jako outsourcing do zahraničí, do studií, což u hraný tvorby tolik nejde. Hmm. Takže, takže budou i čtyři ty pilíře, který každý bude mít svoji radu, tím pádem se dá očekávat nějaká zvýšená expertnost já osobně si myslím, že je dobře, že místo devíti lidí je pět, protože tady dynamika toho rozhodování bude zase o něco transparentnější. Myslím si, že jsme k tomu i jako řekl audovi za prostředí dospěli, že si víc věříme, že víme po deseti letech, že umíme jako naplnit ty rady nějakýma odborníkama. Takže, takže i, v, v tomhle tomu bude nějaká efektivita. Už trošku detail, ale co, to je, co je podstatný, že, že dvě zásadní věci. Jedna je, že bude trošku jiný systém expertů. V tuhle chvíli ta devítičlenná rada má k dispozici skupinu expertů, který se losujou a ty jako vždycky připraví, přečtou ty projekty a zhodnotí je pro tu, pro tu radu. Rozhoduje rada, ta má vlastně teď a po té novele bude v jsou prostě schválený orgán který rozhoduje o tom, co se podpoří. Promiň, ještě se zeptám, jak se vybírají? To vybírá sněmovna nebo nebo Je to, je, obor? Je, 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 je to tak, že fond každou, každý rok, protože oni se obměňují, eh, po dvou, třech letech a fond vždycky jako vyzve. V zákoně jsou to právě instituce a asociace spojený s audiovizí. Aby to, nominovali. Aby nominovali. To se navrhne fondu, fond to předloží ministru kultury. Jenom, jenom trošku jako vtip, ale, ale, byly to, jako, když si tam mohli navrhovat myslivci a filatelisté, což někdy vedlo k tomu, že, že opravdu se třeba do těch nominací dostali, jako třeba lidi, kteří s tím filmem měli společně a měli asi chuť zrovna být v nějaký radě. Tak to se teďka nestává. Teďka opravdu ještě navíc musím říct, že jako mezi těma jako asociace má, je tam prostě tam asociace producentů, režisérů, e, jsou tam famu, je tam čFT, a jako to znamená opravdu, jako e, je to taková nominace z jako okruhu té audiovize. E, probíhá tam nějaká diskuze, že se řeší, aby tam vždycky byl zastoupen, jakoby, někdo za dramaturgii, někdo za ty technologie, někdo s nějakou mezinárodní zkušeností. To se vlastně jako daří, takže se tam vždycky tomu ministrovi předloží, myslím, že velmi fundovaný, jako lidi. Minister je pošlo do parlamentu, je taková jako je pravidlo, že minister do toho parlamentu posílá většinou jako lidi s nominací aspoň dvou asociací, ideálně tří, to znamená, že na ně panuje nějaká schoda a pak vybírají poslanci. oni si vlastně všichni připravejí ty, ty ty, uchazeči od, od tu členství v radě si přijeli nějaké jako programy a, před, jako, a, hlasuje o tom jako parlament. Takže je to vlastně taková více, více fázový navrhování. A to zůstane? když bude těch a to zůstane, to zůstane. 40 rad po pěti. To zůstane, místo jo. 9 devíti lidí bude, bude uh, uh, 20, což ten proces bude jako pomalejší, ale zároveň tam zase očekáváme, že bude takový jako jasnější ten, ten plán, že ty lidi budou specializovanější, že vlastně v tuhle chvíli to klade na ty radní fakt velký nároky. Hmm. A jsou, je i to honorovaná funkce? Je to placená funkce. Jo. To je trošku to je prostředků toho, toho fondu. Prostředků fondu je to, je to věc jako k diskuzi, protože jako Mělo by to být honorovaný a mělo by to být líp honorovaný. Jo? Protože tam jde o to, že to v podstatě těch, počet těch projektů, který přibývají, byly doby, kdy, kdy v jedný u šlo 10 projektů, teď jich je třeba 30. Jo? Je to fakt jako full-time job a chceme ty lidi Asi. nejlepší, kteří rozhodnou. Samozřejmě se to teďka rozdílí mezi ty čtyři, zároveň tam přiběda ta televize a tak dále. Je to honorová práce, je to velmi zodpovědná práce a pro, proto se vrátím k tomu, že řeknu, že vlastně ta jaký typ projektu se vybere, tak to je jako rozhoduje ta nezávislá rada odborná, e, nadále budou čtyři, ale budou to rozhodovat ty rady, to znamená, jako nikdo, nej, nejsou jakoby vlastně ovlivnitelný, jo. E, Je systém expertů, který v tuhle chvíli jsou, že vlastně jako té radě, která rozhoduje, tak oni dávají expertní posudky a je to takový ad hoc, že se vždycky zmou ty projekty, vylosou se fakt reálně z klobouku lidi, kteří jsou experti, ty dostanou ty projekty, je ohodnotí, teda to dostane jako takový jako podklad. Ale ty, ty experti hodnotí jenom jednotlivý projekty, oni nečtou celou tu závěrku. Což vede často k tomu, že vlastně někdy nejde jenom o to, jako podpořit ten nejlepší projekt, ale vlastně třeba podívat si i v kontextu na to, jo? Že, že třeba příkladem je, máte 30 projektů a víte, že z toho je třeba pět debitů, pět je zasloužilí režiséři, režisérky, pět je třeba s mezinárodním potenciálem. A samozřejmě, když hodnotí se ty projekty jednotlivě, tak. I tohleto takový komplexnější systémový posouzení tam jako není, což pak dělá ta rada. Ano. Samozřejmě, dělá to vesměs dobře, ale ty, ty experti s tím jako nepomáhají. Takže ten nový systém přinese to, že budou takzvané expertní skupiny. To znamená, ta rada si jako vlastně vždycky dostane na každou tu uzávěrku tři experty, kteří přečtou celou tu výzvu, všechny ty projekty a budou komunikovat s tou radou vlastně komplexně. Jo? Už jí pomůžou vlastně i, i s tím letím jako si, si, systémovým posouzením. Několikrát se to zkusilo, že vlastně bylo, bylo několik závěrek na, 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 distribuci speciálně, jo? Že, někdy, že, jsou tři experti, kteří si na celou tu distribuci, zhodnotí, jaký typ filmu třeba na tom trhu chybí, nebo jako je potřeba postílit uměleckou distribuci nebo ne, distribuci nezávislých filmů a tak dále. Takže Tohle bude v tom systému, takže vlastně ty experti by měli mnohem víc pomáhat radě a vnášet tam takový jako komplexnější pohled. A druhá věc je, že v okamžiku, kdy ty experti budou fungovat jako v rámci těch jako uzávěrek jednotlivých, tak to je třeba dejme tomu tři měsíce, kdy přijdou ty projekty, než se posoudí, než se jako rozhodne. Takže ten expert musí být k dispozici tři měsíce. Teď, když jsou tak ad hoc, tak vlastně je to práce furt, což trošku vylučuje, aby člověk z praxe který chce i žádat na tom fondu, vlastně mohl být expertem. A nebo je, ale často se vlastně ve střetu zájmu je to jako komplikovaný. Ale my si slibujeme o toho systému, že by mohlo dojít k tomu, že když bude nějaký typ závěrky, která e, budou tři třeba zrovna aktivní producenti, e, který, jak se dneska říká, jsou takzvaně zasíťovaný, že třeba znají ten mezinárodní trh, ví, co se děje, znají ty trendy, tak si udělají všichni tři čas e, a, a, budou experty nějaký speciální závěrky a budou schopní té radě pomáhat. Jasný. Jako, Jo, že vlastně jako, když to řeknu a říkám to fakt s úctou k těm radním i k těm expertům, trošku to vyloučí to, že radním a expertem se člověk stane vlastně, když už není tak aktivní jako, jo, jako že, že jako, jako, když chceme, aby na, na vysokých školách učili jako lidi z praxe, tak chceme, aby vlastně lidi z praxe pusovali ty projekty, což se často kvůli konfliktu zájmu na těch, když, když myslel, jako no. producent žádám, tak nemůžu být expert a nemůžu mm. být v radě, tak tohle by se mělo uvolnit, že když prostě příklad bude Pavel Strnad vědět, že půl roku nebude na fondu žádat, tak může být expertem na jiný projekty a se svojí aktuální zkušeností, protože cestuje po festivalech, tak bude schopen vědět, co jsou ty trendy. A té radě, která vlastně třeba tuhle tu expertízu aktuální, jako nebude mít, tak může, může v tom dobře poradit. A to je vlastně jako Jakoby, to, to, není věc jako legislativní, to je věc toho, že ten systém se tím letím vlastně po těch deseti letech pod zkušenosti jako trošičku posune a otevře se jako byl by možnosti lepšího jako fungování. Krásně si to schrnul, máme za sebou uh, hutný úvod a teď si uh, pojďme rozebrat ty jednotlivé ty pohledy na to, jestli dovolíš. Já se znova zeptám, jestli můžeš opravdu teď jako zhuštěně um, odpovědět na to, jak velká změna to je, jo? jestli po těch 30 letech, jak jsem se ptal na začátku, to je něco, co je opravdu jako přelomový. Mně to tak zní, že jako po 30 letech, stejně jako u médií veřejné služby, se jako má překreslit výrazně ta mapa, byť nějaké průběžné um, kosmetičtější, menší změny prostě byly. Jo, jo, jak odpovím, to vnímáš? Odpovím, odpovím na to, já bych se pak ještě rád vrátil. Tam ještě jeden orgán je představenstvo, což je jako novinka a to Jasně. je docela důležité, což souvisí i s, i s tou debatou, která probíhá, vlastně si vysvětlit, co to je. Se to trošku demonizuje. Ale hej, jako je to, je to velký zlom, ale tam jako stručně. Ta novela je strašně potřebná, myslím si, že je skvělý, jakým způsobem se o ní de vede debata. O tom, jak si myslím, že, já už jsem to říkal, loni ta pracovní skupina, kde byli opravdu jako všichni, eh, producenti, režiséři, akademická obec, zahraniční platformy, český komerční, veřejnoprávní televize, distributoři nechci nikomu nechat, byli tam jako by všichni, tak to byl takový papiňák, kde se opravdu jako kladli na stůl, ale jasný jako uh, argumenty a opravdu do toho uh, na, nastavování fondů uh, audiovize byli vtaženi úplně všichni ty hráči a myslím si, že vznikl velmi odborný kompromis a to já považuji za, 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 za jako nebývalý moment, to znamená, že ten, ta novela může přines a přinese prostě pozitivní změnu. To, že to je jako reakce na globální trendy, tudíž jsme mohli pracovat s těma datama, s nějakou zkušeností ze zahraničí, je jako, je to zlomový, ale my žijeme trošku v době takového jako zlomového, jak vůbec celá ta, jak, jako, jako pozice, jak, jako těch kreativních průmyslů, jak se vůbec ta audiovize, jako globální změnila všechno, jako jinak, jak komunikujeme digitálně, celá jako digitální revoluce, takže je to, je to velký zlom, je to jako reakce a já vlastně, jako za mě, to, co já strašně kvituju, je, že Uh, vlastně jsme včas, uh, jsme v mým pocitu, když to fakt od ledna bude, tak jsme i trošku napřed před celou řadou zemí, který teprve třeba podobná reforma jako čeká, takže považuji to za rozhodně zlomový a zároveň tak jako uh, bez velkých gest prostě reaguje to na to, jaký je ten svět, co je potřeba, aby česká audiovize zůstala silná a konkurenceschopná a to je jako skvělý. A mě hodně těžší míra odbornosti, která kolem té jako diskuze, odborný diskuze, která kolem té novely proběhla, a to je jako skvělý. Odpověděl bych ti, nebo navázal filmovou hlášku a bude to stačit, myslíš? To znamená, na jak dlouho tahle ta pravidla jako vydrží, tak 5 až 10 let by to mohlo, ne, bejte jako, než se zase bude um, nutný, než bude zase nutný reagovat vlastně na ten aktuální no. vývoj. Já si myslím, já si myslím, že takhle, um, Znova, staví se nový fond na půdorysu toho fungujícího. To znamená, já si myslím, že ten systém, jak je nastavený, je správně. A myslím si, že jsme se nastavili systém, tak samozřejmě se budeme bavit o tom, jako míře toho financování, jestli to je dostatečně množství peněz. Ale myslím si, že se o tom v tuhle chvíli bavit jako nelze odborně, protože jak jsme se o tom bavili na začátku, nevíme, kam se ten trh vyvine. Jasná, jo? Jasná. Jestli se jako ukáže, že, že se vybere víc peněz, méně peněz, to uvidíme, Uvidí, ale, ale vlastně pravdu, v okamžiku, no. kdy, kdy ten fond naběhne po těch třech pěti letech, tak samozřejmě budou další data, které ukážou, jaké ty trendy jsou, jak to jako funguje. E, jako můžeme se potom už bavit o tom, že samozřejmě nás jako a to už je jako můj pocit ukazují to, čím dál tím data nějaká zkušenost, ještě nás čeká další shift jako, možná ten, ten, jako by obecně ten ještě jako smor screen, nevím, jak tomu jako říkat, jo, ty mobily a vůbec tato, ta, ta audiovizuální komunikace, ono opravdu to Gen publikum jako sice úplně neopouští longform form, takový to, že už všichni budeme koukat jenom na ty 20 vteřinu videa, jako neplatí, ale vlastně ta audiovize jako do ní vstupuje a gaming už je její součástí, ale vlastně opravdu ta, ten způsob komunikace a konzumace té audiovize se výrazně promění a určitý tradiční jako formy úplně zmizí, takže vlastně za nějakých deset let určitě jako čeká znova revize, ale zase to bude jako, jako reakce na to, kde jsou ty diváci, kde je to umění a myslím si, že taky hlavně začnou vstupovat nový generační jako umělecký jako a zábavní jako výpovědi nebo ten způsob, jak se budou ty příběhy vyprávět se změní jo? a na to ten fond má jako reagovat. A já to teď využiju ještě k tomu, co jsem chtěl říct a to je ten orgán toho představenstva, tak protože, protože to s tím souvisí, protože důležitá, věc, která v tom jako fondu bude nově je, že jako ulehčí i těm radám jedný věc, že ty rady zatím měly na, zodpovědnost sestavování takzvané krátkodobé a dlouhodobé koncepce dlouhodobá koncepce, nevím, na kolik let teď, v novém zákoně bude na 6 let, tak ta určuje, kde ten fond jako, jako před, předjímá, jaký mají být typy uzáverek, jaký věci se budou podporovat, zhruba jak, jak se al alokuje ten, ten rozpočet a to se pak každý rok aktualizuje v té krátkodobé koncepci, kde, která obsahuje a. už ty uzávěrky, kdy se co podpoří, kolik jde peněz, v jakém tom pilíři, v jakým, jaký jako uzávěrce. Pro mě jenom, to se týká vlastně jenom té finanční části, anebo to je nějaká i koncepce jako obsahová, jako typově, co budeme podporovat? Obojí, obojí, obojí. Každý a každý rok a třeba těch posledních deset let, což je skvělý, když tahle koncepce vzniká, tak se vyzve jako vlastně veřejnost, především ta odborná, říká se, pojďte komentovat, tady je návrh jak se to myslí, takže, takže se řeší, jako mají být dvě, jedna uzávěrky na animaci, e, by, byly tendence dotazy, třeba máme dělat speciální uzávěrku na dětskou tvorbu, na pohádky, na sci-fi, jako což ta třeba e, odborná veřejnost zareagovala, ne, nechte to na nás, dejte uzávěrku na hrané filmy a my se sami tvůrčím jako dynamikou rozhodneme, jestli chceme dělat sci-fi nebo nebo, nebo pohádky, nebo jakoukoliv jako tvorbu. Rozumím Takže tomu teda tak, že vlastně to má být nějaký pohled státu na to, co podporovat v oblasti audiovize? Já, já bych neříkal státu. Ne, no? Nebo řekněme tělesa, který je přimknutý k tomu státu, nebo který vlastně si ten, ten stát nějak zřizuje pro ten obor a ten obor si Přesně nějak jako rozhoduje. To, ale je to, díky tomu, že to začalo. Je, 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 je to nezávislá instituce na státu, která má jasně daný systém, jak, jak jako se nominují členové rad, který to jako rozhodují. Tak to funguje 10 let, to znamená, vznikne nějaká rada a ta tyhle ty plány nastavuje. A ta rada čte ty scénáře, má nějakou zkušenost a říká, tohle by mělo, jako tady cítíme, že například třeba velmi dobrým příkladem jsou animace a minoritní koprodukce. Česká Jasně. republika si na začátku toho nového fondu řekla, chceme systematizovat podporu animace a chceme být partnerem pro zahraniční jako producenty a přispívat jako minoritní koproducenti na ty projekty. Tyhle, tyhle jako dva, dva, programy nebo tyhle ty dva směry mají teďka svoji uzávěrku, když se na to podíváme, tak po těch deseti letech jsme na nějakým optimu skoro jako u, toch, u těch animovaných celovečerních filmů vznikají. Animace je velmi úspěšná, ať už díky školám, ale vlastně jako i ty celovečerní filmy, které vznikají. A to je vlastně o tom, že se před deseti lety řeklo, pojďme na to vyčlenit peníze, pojďme to posuzovat, pojďme se věnovat té animaci, protože to je nějaká tradiční jako forma, kterou tady umíme. A je to vědět po těch deseti letech, že to máme ty celovečerní filmy. Chybí nám televizní animace, což ta novela vlastně může napravit. E, to samý ty minority. My máme vlastně velmi vstřícný e, e, ten min, minoritní jako program, to znamená, že když přijde český producent a řekne, já bych chtěl produkovat tamhle finský projekt, tak může u fondu požádat a když je minimálně 5% investorem, tak, se ten, tak ten stát považuje ten projekt za český, to stačí těch 5%. A díky tomu máme spoustu vlastně koprodukčních filmů na zahraničních festivalech, což má benefit v tom, že pak ten minoritní koproducent máme tu zkušenost i v Bionautu, prostě jede do Kán s filmem, který produkoval, sbírá tu zkušenost. A vlastně ta expertíza mezinárodní jako vlastně se dostává do, do, do toho, na ten domácí trh, nemluje o nějakém potenciálu reciprocity, že když my podpoříme finský film, tak finové podpoří český film. A to je opravdu, a to je součástí ty konceptu. Znamená, fond si na začátku řekl, ta, ta, rada, tohle se stavila, tohle chcem podporovat, trvá to už jako deset let a má to jasný výsledky. Takže takhle to je, ale zase je to vlastně, teď to určují ty rady, který, který to dělají na základě nějaký jako odborné zkušenosti, pracují, pracují prostě s tím, co se jim dostává za projekty, vidějí ty trendy a tak dále. Ale ta rada to vlastně jako velmi obtížně zvládá. Jako ho rozhodovat o výběru projektu, ještě pracovat na tomhle. Takže to, co by ten nový zákon a ten systém měl postílit, je nějaká jako, jako oddělení výzkumu, který na tom fondu už je, vlastně začíná fungovat velmi dobře, pracuje s datama, dělá, dělají se studie, je, musíme všichni se zasadit o to, aby jako ten fond dostával třeba ještě speciální jako peníze na, na další jako, jako výzkumy, aby se pracovalo s datama. A ten, ten vlastně v, v tom systému toho fondu, je nějaký kontrolní orgán, dozorčí rada, který jsou e, zástupci všech těch poplatníků, který přispějí do toho fondu a ty vlastně mají takovou že kontrolují, jestli se s těmi penízi nakládá dobře. Vedle toho, to je tam, to už tam je ta dozorčí rada. Teďka vzniká představenstvo, který, e, samozřejmě zní to děsivě, protože bude mít 15 členů, ale v něm, v, něm, v, něm jsou, v něm jsou vlastně zástupci. A teď se to, to, to o tom byla velká diskuze, e, e, v, myslím si, já řeknu teď trošku budu argumentovat ve prospektu představenstva, proč si myslím, že ten orgán je jako vlastně důležitý. To je orgán, který schvaluje tu dlouhodobou a krátkodobou koncepci. Schvaluje ji na základě návrhu ředitele nebo ředitelky. Ta koncepce by měla vzniknout na základě diskuze s radama, s odbornou veřejností a hlavně s tím oddělením výzkumu. Jo? Když se prostě řekne, máme tu 10 let funkční animaci, co nám funguje, nefunguje, co nám chybí, co potřebujeme podpořit, to jsou ty data. Řekneme si, chceme v animaci být lepší, tak víme, že prostě když podpoříme o tři celovečeráky víc, když podpoříme televizi, ten potenciál se zvýší. Vidíme, že nám tady každý rok ze škol vídou prostě pět skvělých absolventů, mají co dělat, kde můžou jako se uplatnit, aby nám neodcházeli, prostě když vlastně vyhrávají jako studenti ceny. Znamená to, že teda na tu animaci potřebujeme dvojnásobek peněz, polovinu peněz, nevím, a to jsou data, to prostě není ani tolik jako o pocitu. A to, to, to by to oddělení a, jako a ta, ta, ta vlastně kancelář fondu měla vytvářet. A měla vzniknout ten návrh té koncepce, kterou schvalila to představenstvo. To představenstvo je neplacená funkce a je složená ze zástupců té audiovize. Je Aha. tam zástupce producentů, zástupce tvůrců, měl by tam být zástupce akademické obce, jsou tam zástupce komerčních televizí, zahraničních platform, jsou tam předsedové nebo předsedkyně těch rad, nominuje tam nějaký členy ministerstvo financí a kultury, to znamená, je to takový jako orgán, já ho teď nevymenuji úplně přesně, je to v tom návrhu, ale jako většinově je to odborná veřejnost, je tam samozřejmě ten politický klíč, jeden, dva členové jsou, jsou nominovaný, nominovaný, ministerstvama nebo politicky, ale pořád to není zástupce jako ministerstva, ale je to někdo je odborník nominovaný ministerstvem. Jo? To znamená, že jestli tam bude nějaký rozpočtář nebo tam bude někdo, kdo nějakým způsobem jako, jako by vyrosl z té audiovize, může to posuzovat. A tenhle ten orgán, který, do kterého znova bude, budou nominovat jako odborná veřejnost, bude vlastně vytvázený podobně jako by ta, ty, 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 rady, tak tam by měl být jako pole pro to, že se schvalují ty koncepty. Tam se třeba rozhoduje o tom, do jakého z těch pilířů jde kolik peněz, jak to jakoby bude, bude fungovat. A tohle je jako neprovádaný. E, samozřejmě je to, je, to, je, to, je to, velký počet lidí, e, já si trochu myslím, že to je, znova třeba v mém případě to odráží pozitivní zkušenosti pracovní skupiny, Kdy tam bylo ještě víc těch členů a nakonec se nějaká schoda jako, jako nalezla. A já si myslím, že to trošku odrá, bude odrážet tu pracovní skupinu. To znamená, lidi, kteří se potkávali v té pracovní skupině, se potkají v tom představenstvu. To znamená, tím, že od ledna 25 budeme mít ten nový zákon, tak ještě nastane dva roky, kdy budeme na, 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 na poli třeba tohohle představenstva odborně diskutovat, jak to má být. My jako asociace producentů si vlastně teďka sami děláme jako studie, děláme si odhady a potenciálu toho trhu, stejně jako víme o pobítkách miliarda 600 až, až 2,1 miliardy Myslím. ročně, tak uh, už máme teďka studii na animaci, že víme, kolik si myslíme, že by mělo být ideálně ročně na animaci, ve fondu, v televizích, jako, ne, jako veřejnoprávní televizi. Uh, to samé chceme jít na tu, na to seriálovou tvorbu, hranou tvorbu. A chceme vstupovat do této odborné diskuze na poli toho představenstva, ať mu to budeme překládat, nebo samozřejmě tam budeme mít jako zástupce. A budeme řešit tak, aby vlastně to zůstalo jako v odborní rovině, aby tady proběhla nějaká jasná debata o tom, jako kolik v kterém tom pilíři toho fondu má být peněz. zatím se daří historické fakt už mnoho let odpolitizovat tuto debatu, což je vlastně jako velmi dobrý. Myslím si, že máme i výhodu toho, že už máme ten audiovizuální trh natolik silný, že máme samozřejmě silný komerční televize, silnou právní televizi, ale zároveň silný jako producenty, silný tvůrce, takže jako by ta já věřím tomu, že když si to takzvaně odmakáme a ta diskuze bude jako pokračovat, bude se diskutovat o tom, jak má vypadat jako statut fondu a tyhle ty věci. Takže se vlastně ještě, protože ten zákon není všechno, ten zákon samozřejmě nastaví nějaký rámec, ale to pak, jak se reálně jako promítne do toho fungování a do té veřejné diskuze, což tady v Česku už jako umíme, ale málo si to uvědomujeme, že prostě to není, jako to, že se schválí zákon, ještě neznamená, že nic začne fungovat. Většinou to potřebuje jako další rok, rok dva nějakého jako nastavování. Což se mimochodem teraz stalo z, hodně díky eh, ředitelce fondu Helně eh, Bezděk fraňkový která vlastně odmakala tuhle tu komunikační Jasný, rovinu, prostě to scházení, ty, ty, ty semináře v těch světozorech, to vysvětlování, ty PowerPointy. Jakože vlastně se, já když si vzpomenu na diskuzi před deseti lety, kdy přesně byly určitý tenze, kdo co bude, jak to celý a vlastně jak se to kultivovala ta diskuze, jak se najednou všichni jako rozumějí, protože zároveň taky vidíme deset let nějakého fungování a té transparentnosti. A to nás, to nás vlastně čeká dva, tři roky, tohle budeme, budeme si kromě teda novely, zákona muset odpracovat ještě tohleto. Takže já věřím tomu a znova, e všechny data ukazují, že síla český audioze je v tom, že je hrozně vyrovnaná, že tady fungují ty ozubené kolečka. A jednak je ta infrastruktura, máme tady jako filmoví producenty, kina, distributory, televize, všechno se to jako otáčí, tak si jako financujeme ten fond nebo přispíváme na něho penězma, tak to funguje, ale vedle toho je vlastně, tady funguje vedle sebe vlastně umělecká tvorba, a ta komerční tvorba. Často ta komerční tvorba sama bez podpory toho fondu. Ta umělecká je často jako... E, i, i, generačně se to mění, že vstupují do té audiovize prostě jasný jako e, mladý scénáristi, scénáristky, režisérky, prostě, který mají nějakou vizi moderní, jsou napojí na ten globální trh a tu, tu podporu postupně jakoby získávají, tak to vznikají silný autorské věci, někdy to vznikají silní autorský věci s diváckým přesahem, někdy jako chyt, který mainstream, který si taky tu podporu jako zaslouží. Takže to máme jako vybalancovaný a, a myslím, že není důvod, aby se to měnilo. Takže já myslím, že ten fond, ale zase není to jenom o tom zákoně, je to o tom, jak zdravou udržíme tu debatu a tím, že e, si myslím, že ještě důležitý je, e, že když se podíváte na systém na Slovensku a v Polsku, tak ten má e, systém postavený tak, že rady navrhují a ředitel nebo ředitelka fondu rozhoduje. Kde ta politizace je mnohem snažší. To jasný. Vidíme to teď na Slovensku, viděli jsme to v Polsku. Myslím si, že my máme ten systém těžší na to se bavit a dohodnout, ale ty check and balance v tom systému jsou podle mě silný. Takže já si myslím, že se vlastně fakt, už teď máme docela robustní fond, ale staví se fakt robustní systém, který dlouho, dlouho vydrží bez nutnosti novelizovat systém, jestli do něho budeme potřebovat nalejt víc peněz, protože se nám bude dařit a protože filmy nebudou stát, budou stát dvojnásobek, to, co dneska a tak dále, ale zase ono, to navázání na ten, ty parafiskály totiž odráží taky, čím větší obrat má český trh, tím více vybere na těch parafiskálech, tím větší bude zrcadlo, takže ono v, trošičku v tom taková jako, jako, jako nastavení podle toho, jak se nám daří, jak jsme šikovní v té audiovizi, tak o to víc přijde té podpory, tak vlastně už v systému trošku je. Ty jsme teď sebrali jedno slovo robustní, že ten systém jste si namysleli tady opravdu fantasticky, jak říkáš, zbývá už to jenom udělat, pokud projde ten zákon. Předpokládám, že tohle jsou nápady, který hodně do toho v rámci těch pracovních skupin a v rámci toho, že ty dlouhodobě chválíš náměstka ministra kultury Michala Šaška, který, který vlastně bdí nad cenovými pravidly nejenom té audiovize, ale i těch médií veřejné služby, tak předpokládám, že hodně těch pravidel jste si tam dali vy jako APA. Uh, Nebo z řadou ne, z nich jste ne, přišli ne. Já bych tohle, já bych... Tohle, tohle bych uh, takhle to fakt jako nejde říct, jo. Já si myslím, že znova je to jako novela, jo. To znamená, že ten zákon byl nějak jako postavený na základě diskuze, která se vedla před těma 10-15 lety. Uh, já myslím, že to je velký kus práce, eh, eh, nejlepší jak Frankový, současní ředitelky, eh, zkušenost, jakože vlastně ono se to, jako do, do jisté míry tam hodně hraje roli, že, se, že, že jako ten fond funguje jako velmi dobře, celá ta hmm. kancelář funguje velmi skvěle. Ukazuje se, že oni mají jako vlastně, oni by třeba tu, už tu práci dělali trošku jinak, reagovali by na ty potřeby, ale ono to nejde, protože ten systém to nedovoluje. Takže to vychází z té zkušenosti. Myslím, že v obrovskou práci na tom zákoně udělala Helena, ale fakt jako obrovskou. Jasně, to se musí e, napoklonit, tam má s, neuvěřitelný drive. argumentací, ano. jako kultivací těch věcí, ale to je vlastně, to jsou všechno takový ty jako, dneska mluvíjí, takový jako soft, soft věci, jo? To není o tom, že někdo přijde a napíše papír, ono to je takový jako, jak ta věc probíhá. Samozřejmě to, že se e, e, jako otevřela tady jako v, vůle, jako ta ten plán dělat tu novelu, byl vlastně už za předchozí vlády, respektive tím iniciátorem v diskuzi s audiovizí byla Helena, která na vlastně musíme novelizovat, musíme jako nastavovat ty věci. My jsme dlouhodobě samozřejmě tlačili, chybí nám podpora e, small screenu, který je perspektivní, jako ty trendy, jako, jako, se kolem toho děli. A vlastně od začátku byla diskuze jako nejen s APO, jo? to bylo s Arasem, se všema asociacema, vedle ji Helena. Přišla s novou vládou vůle novelizovat. A mě tam v té předchozí vládě tam byl kdo, jako ten váš protějšek, nebo ten, za kým se chodilo vlastně, za kým jste chodili jednak vy? Hlavně tak ta našim, našim, Tak, my, tak pokud, pokud se, nechci otvírat širokal, tak samozřejmě my jsme tak trošku někde jako logicky nebo systémově mezi Ministerstvem kultury a a ministerstvem průmyslu, protože audiovize je kreativní průmysl, jak jsem tady popisal, spoje v sobě kreativní, různé věci. ale průmysl, že jo, takže kultura no, kreativní je a průmysl, průmysl a je ne jasný. ale, a, a průmysl, jo, a to je důležitý, že vlastně ten, ten jako to, to je jako fakt, jako důležitá věc, jo, že kreativní průmysl eh, eh, v některých, eh, eh, jako bych eh, kolezích, jako slovo průmysl vyvolává v obavu, takže někdo používá kulturní sektor, jo. Nebo ale odvětví, je průmysl... jako by bysle... ne, ale kulturní, prů... jsme kulturní průmysl, uh -huh. to znamená, my přinášíme jako daně, přinášíme ekonomické benefity, ale zároveň zábavně umělecký přesah, jo. To... a je to strašně důležité. A spojujeme tu společnost, ale to asi o tom, tady na jinou ne, no, naším klíčovým partnerem. Promiň, pro jenom případotek, že samozřejmě ten průmysl jako evokuje jako těžký průmysl prostě. No ale, ale je to těžký, jako když, se, když prostě postavíte ateliéry, studia, kdy to jsou haly, to jako to je, ta, právě ta, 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 ta specifikum toho, audiovize je v tom, že velká část tý je fakt jako fabrika, jo, prostě ta to, kvalita a... je technologická. A Ani animovaný filmy ohromují tím, že prostě jako Pixar má jako obrovský jako studia. Ale já chci, to, to je, odpovím to, to, na tvý otázku, naším partnerem je a... minister kultury. <laughs> pojďme se ještě jenom na chviličku pohrabat, to mě jako zaujalo. Jo. Um, jako nad tím názvoslovím vlastně. Já tomu rozumím, ale furt to jsou jakoby spíš služby, než nevím slevárenství a opravdu jako těžký těžký průmysl, jak ho známe tedy. To není pravda. To není pravda. A zá, jako by to je. Bytí že... jako hmatatelný, Nemáš. E... Ty máš kreativní průmysl. audiovize jako kreativní hmm. průmysl má dvě základní složky. Hmm. Je to ta kreativní, to znamená Jasně, ty, ty umělecko zábavní profese, scenáristi, ty, ty nápady, a k tomu, ta kreativita, a k tomu ale bez toho, ale bez, postavit, toho, bez no? toho, že, že, že nemáš tu infrastrukturu, která jako prostě eh, velký postprodukční studio, kde je prostě 200 post počítačů, u kterých jako eh, samozřejmě jsou nějaký kreativnější profese, to není tak jenom tak jako klikaj, ale hmm. pracují s těma, ovládají ten ty, ty, myši a tyhle ty věci, ale zatím je, měla je hardware, který hardware, počítá, ano, jo? Přesně, ještě tam je umělá inteligence, která prostě ještě pojede, pojede ale Musíš sam, postavit, ale jo, ty je to prostě ta slevárna, tam se někam nalejou nějaký data a ty takhle jako putujou a pak se jako, jako když máš to film, tak se mástruje, tam jako, když máš kameru, to je prostě jako věc, jaký použiješ kamery, v objektivy, jestli to máš ateliéry, jak se v nich jako svítí, jak ty věci vypadají, jako to je fakt normálně jo? jako ostrý průmysl mm. a nemůžeme to jako ignorovat, jo, mm. samozřejmě, Zase eh, velká digitální revoluce, svoboda. Dneska se nám totiž celé večerák prostě na mobil. To je geniální. My jsme prostě ten rozsah. Ta, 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 jako ta, to, co je nový, je, že ten, že ten průmysl, ty slévárny, že ty můžeš takhle, hmm. jako máš mali, maličku nabíračku na, na, no. na, na tu ocel, anebo máš prostě obrov, obrovskou jako mísu, tak to je skvělý. Ta svoboda, ta demokratizace, hmm. že dneska vlastně můžeš vzít fakt mobil a začít na něj film, ale zase, nemůžeš to dělat jako v, úplně u každého projektu. Jako sci-fi na mobil natočíš takový do it yourself, ale má to své limity. Je to spíš výjimka, že jo. No, takže, takže, takže tyhle. Jako no. je, je, je to Vidím ale... tam trošku víc jako by to řemeslo a takový to jemňoučký jako pracování, byť samozřejmě ve Dobře, velkým tak není to, nejde to slévárna, je no. to spíš sklárna. Tak to je krásný, tak no. dobrý. No, no aby byli přesní. takže jsme nějaký skláři vlastně. Tak ty, ty jsi mě uspokojil. A pojďme jenom krátce si říct, mě vlastně zajímalo jako, když dneska, Chválíme Michala Šaška jako náměstka ministra kultury, kultury, jak jsem říkal, který vlastně bdí, tedy znova řeknu, nad těmito dvěma zásadními normami audiovize a média veřejné služby tak, kdo byl vlastně za té předchozí vlády. No, te, te, já, tenhlete, já jsem začal tím, šašek, tím, že, tím, že v, v, v je patříme prostě pod ministerstvo kultury a ministerstvo průmyslu, ale e, vlastně jako našim, našim jako, jakoby partnerským ministerstvem ministerstvo kultury, takže vždycky to byl minister nebo ministerně kultury, e, to je klíčový e, já když nepůjdu úplně jako do historie, tak jak, jako myslím, já, že taková... Jako... Já, chci, já chci jména, nebuď slušný. Ne, já, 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 řeknu ale já se nech, nech, nechci vracet jako, jako a vlastně ani, ani, nechci jako hodnotit ty jednotlivý jako ob, období, nevím, jako tak to, jako, ale jako ten, ta, to nový období fondu je jako spjatý třeba s panem ministrem Hermanem, myslím si, že velmi jako podstatný, tak tam totiž pak nastala taková ta, když byl, tak tam byla taková ta zápletka s tím nejmenováním ministra kultury, nakonec to byl pan, pan Zaorálek, který vlastně eh, trošku to, já si to pamatuješ, tak jako pan, Mat, pan ne, prezident nechtěl no, jmenovat, ano, bylo to složitý, taková jako velmi velká jako ne, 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 ne zbytečná nepříjemnost, ale d, d, jako dost, to, to byl pan Zaorálek a přišel covid a myslím si, že to co, to, co je třeba byl jeho zásadní přínos, byl, že v tom covidu, kdy se najednou ukázalo, vlastně to ministerstvo, jako, jako, systémově je... Um, jako uh, nejlepší bylo to ministerstvo zrušit a postavit znova, protože ono jako primárně to ministerstvo bylo dlouhodobě nastavené na na, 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 udržování jako svých jako příspěvkových organizací a uh, přičemž covid ukázal, že valná většina české kultury uh, je, je držena takzvanýma kulturníma podnikatelema, to znamená soukromí společností, který se dávají do nějakého rizika, je fajn, když stát chce jako umělečtější projekty, že jim to riziko kompenzuje třeba nějakýma podporama a tak dále, ale je to vlastně jako, jako, ta struktura toho je zespoň. Týká se to jenom audiovize, jsou to jako soukromí divadla nezávislí, je to hudba, je to jako to. No a ten covid ukázal, když najednou se to zavřelo, tak jako ten stát uměl tak jako poslat peníze těm příspěvkovkám, ale jenom zjistil, že tam je spousta jiných věcí a, a, a tehdy se teda říkalo to kreativní průmysly. A je pravda, že pan minister Zárak dokázal té chvíli velmi dobře to pochopit, vyargumentovat a vlastně ten COVID se všema negativama, který přines té kultuře, tak přines ten průlom, že za prvé se teda ukázalo, že všichni nakonec, e, e, jako, jako myslím si, že jako to, že by kultura a entertainment byly zbytný, od té doby už slyšíme mnohem méně nebo vůbec. Jo, to, že prostě všichni pochopili, že v tom největším marazmu a, a v té blbý náladě z toho covidu se zavřou doma, poslouchají hudbu, koukají na filmy, čtou. A, a hlavně to vytváří ty společné příběhy a vlastně určitý naděje, jakože ukázalo se, že vlastně ten, ten tmel té společnosti v tom jako je, tak to byla, to byla to je společenský shift, ale to, že jakoby vlastně za, za, za Orálka se ukázalo, že tam je velká jakoby ta, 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 ta část těch kulturních podnikatelů a že to není jenom ten státní sektor nebo ty říctelkovky, tak to, to, a on byl první, začal mluvit o, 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 o kreativním průmyslu, Začalo vlastně pojímavá, po, po, po pobítky správně, no. Já, jako dokonce, dokonce vstoupil s tím v parlamentu, řekl prostě, my tady máme zahraniční projekty, které nás pak vytáhnou, jsou prorůstový, jako vlastně pochopil. Jo a on mluvil ještě, počkej, na, někde na tom seriál Killeru ano, v Brně, ano. že jo, vlastně o tom mluvil, jakože, ano, pan, proč pan, vojel, jako to proč to byl, to, byl, to byl velký problém, že se začalo vlastně nahlížet no. jinak. Jo? Začalo, se pěkně se, za, začalo, začalo se mluvit <laughs> o tom Začalo se mluvit o tom, že samozřejmě to, že... Je tady nějaká ekonomická krize, přejdou projekty, pravdou. jako začalo se třeba mimochodem, jako my jsme to říkali pořád, nebo i Helena, že, že jako to, to, tím, že my máme jako skvělé lokace po celé České republice, tak jako je, Česko není Praha pro ten film, ani zahraniční, tak se vlastně ta investice do těch audiovizor rozlejvá jako do těch regionů, jo, tam prostě jsou ty kováři, nebo ty skláři, nebo já nevím, ty, ty restaurace a ty hotely, tak to, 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 jako z toho vyplnulo a, a Zaurálek byl velmi dobře schopen to odkomunikovat směrem vlastně k ministerstvu financí, tak i k premiérovi, a, jako, a tam začal nějaký š, jako shift tímhletím jako směrem. Na základě toho si myslím, že se jako otevřela ta debata o potřebě reform, jako posunout to dál a s tou současnou vládou, kdy po nějakých úvodních měsících jsme si jako to vysvětlovali, říkali jsme si, jak ty věci mají být, jak fungují pobítky, že pobítky nejsou fakt jako dotace, že to je něco prodůstový, tak se vlastně jako na základě heleně impulzu té novely to přijal a vlastně ta pracovní skupina, která byla řízena ministerstvem kultury, tak, tak pořád v tom čele tak seděl Michal Šašek, který jako vlastně tam je skvělý, že on má jako odborný přehled, on fakt rozumí tý jako audiovizi a těm věcem, tak je to mini, jako taky bych řekl, že to, to co já považuji trošku a vlastně bez nadsázky za historický průlom, že poprvé v historii Česka a Československa je pozice, která se jmenuje náměstek ministra kultury pro audiovizi a věřenoprávní média. Jo? to znamená, že opravdu jako je ten... Um, jako tenhle sektor má to konkrétní zastoupení. Takže a jako v čele vlastně té pracovní skupiny jako se, seděl Michal Šašek, legislativní tým ministerstva kultury a Helena Franková a, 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 a kancelář jako fondů a oni zpracovávali ty podněty, pracovali s nimi a pak si to jako vyměňovali. A samozřejmě v okamžiku, kdy, kdy Máš jako ředitelku fondu, nějakou fundovanou, máš máš ministerstvo, který je vlastně jako má nějaký tak na branku, chce tu reformu jako dotáhnout, tak to tady se spojilo. Znovu byl to papiňák, spoustu věcí se různě jako diskutovalo, ale vlastně výsledek, když, ho, když to teďka od, zbavím veškerý jako emocí, únavy, tak jako dospěli jsme jako vlastně nějakému výsledku, na kterým je schoda, který, který jakoby prospěje. Jo. Takže. Eh, a myslím si, že to souvisí s tím, že přišel nějaký okamžik, kdy ta jako ochota reformovat je. Byl tady tlak ze spoda od fondů tu reformu udělat. Myslím si, že taky to, abych tak jako řekl za, za, APU APA je vlastně taky jako slavila 30 let, to znamená, my jako historicky pracujeme s datama, máme je nazbíraný jako za, za x let na zpátek, máme nějakou konkrétní zkušenost, vlastně jako pr pr pracujeme s, i s nějakýma vizema, že si sami děláme jako plány, a kdybychom si představili tu ta audiovize, takže myslím, že mohli být jedním jako z důležitých partnerů, který tohle pomohli nastavit, tak si myslím, tak jako sešla se, ale zase já bych řekl, že je to tak jako zralost té audiovize, jo? že tady vlastně jako, já mám pocit, že tady e jako když se já rozhlídnu a hledám jako předseda APA partnery pro tu diskuzi, kdy si řekneme, jak to je, jak, jak se daří v distribuci, co tam funguje, tak prostě je tady jako skvělá unie filmových distributorů, kinaři, jo, ale zase mimochodem k těm koncepcím. Tady se před lety rada rozhodla, že bude podporovat digitalizaci kin a my máme jako jednu z nejlepších struktur, jako, jako síť kin, my máme jako skvělý jako jednosálový, dvousálový kina vedle těch multiplexů, ale taky to máme kinaře, který pracují s publikem, tak jak se říká, pracovat s tím publikem a takový, ale ono se to fakt tady reálně děje, jo? tady máte spoustu kin, který jako taky, taky mimochodem, tak znamená, ta in, indie scéna, dneska už se neříká arthouse, těch menší kin taky, tak se jako ta se vrátila na čísla 2019 před covidem. Takový ty, a, ty, ahoj, a svět, ty, a podobně, ty Ty, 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 ale ty, jako si, ty jako se vrací, protože to publikum, publikum je lojální, je vybudovaný za roky, mm. umějí s ním jako pracovat, umějí ho zavolat jako zpátky, mm. takže, takže je to vidět, že i, i tohle funguje. Možná i ten Karlovarský festival vlastně k tomu přispívá, ne? Jako, konec konců, jako Aerofilm jsou teď vlastně pod, pod Quifem, že jo? mají i společnou jako VOD platformu, teď uh -huh. dokonce televizní kanál a tak dále, takže ono se to asi propoje na, na mnoha úrovních. No nezbývá závědět, myslím, že z pohledu hmm. uh, jako médií veřejné služby, jako ta vám můžou závidět, uh, ne nadarmo, ale vy jste jako uh, rádi za to, jak si říkal, i ve Varech že se tyhle ty dvě normy teď, tyhle ty dvě novely, velký vlastně mediální novely o audiovizu, o jejich veřejné služby, projednávají zvlášť, jo, protože asi... Tak jako projednávají se vedle sebe, takže... Tady je vlastně totální schoda a tam je to totálně jako se připravuje. Ale jako já samozřejmě, my tady, jsme nezmínili, je, že my máme jako vlastně velmi jako zajímavý televizní trh, proto si myslím, že prostě to, že se jako pod ten, pod ten fond audiovize dostanou už ty small screeny, je vlastně jako logický. Zase je tady 12 let veřejnoprávní televize, která má nějaký jasný profil. Jako... Počkej, zase, proč říkáš 12 let, jako 12 let, ono je v tom víc vidět? Nebo? No, no, já, jako já si myslím, že s příchodem Petra Dvořáka mm. jo, do české televize se, se zpřehlednila komunikace. Uh, samozřejmě ta veřejnoprávní televize česká vž, vždycky byla nějaký silný hráč vždycky byla jako nezávislá, což je ale taky zásluha veřejnosti, která si nenechala určitý věci ve správný okamžik jako líbit. Občanské společnosti. Ano, ano, <laughs> na tý stojí všechno. E, takže, takže, to, takže, ale vlastně, vlastně si myslím, že zase byla obava, přichází člověk z komerční sféry, mm -hmm. do televize, ale myslím, že to, jak, jako, jako se podařilo tu televizi vyprofilovat, Nějak Jasně. stabilizovat jako ekonomicky a tak dále, posunout do, do Evropy. Je to jedna z nejlepších televizí v Evropě. E, Zase můžeme se teďka bavit uh, o tom, jak to dělat jinak, jestli se posunul veřejnoprávnost, jak ji jako definovat, ale znovu bavíme se po 12 letech nějaký zkušenosti, kdy ta televize má jak divácký úspěchy, tak má i kvalitativní úspěchy. To, že si můžeme bavit o tom, jestli ČT Art má být vyprofilovanější a dělat jako, by opravdu extrémnější, jako umělečtější projekty nebo ne, jako jestli D opravdu už jako ne, ne, chybí původní hraná tvorba pro, pro děti, kde je nějaký kanál pro mladý, a tak dále, ale, ale, bavíme se o tom zase v nějaký jako situaci, kdy to nějak funguje a můžeme vylepšovat. Není to tak, že stavíme to na zelený louce. A, tak, k tomu jenom říct, že vlastně ta... Já si myslím, že tam je to mnohem dramatičtější, protože tam si myslím, že to politikum je jako velmi zásadní to v tom, jasný. jak se podpoří. Tam je to jako na debatě a hlavně do toho tak jako vstupuje i spousta jako bych řekl, jako hráčů a e, diskutérů a, a mimo sféru vlastně té audiovize. Je to hodně jako politická věc, protože samozřejmě je tam to spravodajství, je, ta, je tam tyhle ty věci, ale vlastně si myslím, že pořád ta diskuze je na, na úplně jiný úrovni, než nechci se dotknout kolegů, ale třeba je na Slovensku nebo je jako, jako, i v Polsku. Jo? Protože prostě je tady Co nějaký určitě. základ 12 let a dá se říct, jako televize má být odvážnější, má být mladší, má budovat jiný publikum. Ano, ne, má podporovat jaký typy projektů, jak moc kinematografii, ale vlastně bavíme se na tom, že víme, podporovala tohle a tohle a ta, ta diskuze jako odborná a samozřejmě s, jako v tom jako nějakým shiftu ještě to, takže to toho ten rozhlas, takže i, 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 i tohle A myslím si, že tam, ale jako já, když to pozoruju jako ze strany, nebo samozřejmě jako my jsme nějakým způsobem k nějaký části té diskuze byli přizvaný, my jsme teď součástí debaty o takzvaném jako memorandu, který má být vedle toho zákona, to znamená má nějakým způsobem specifikovat jako generálnímu řediteli jeho plán na 6 let. Uh, který specifikovat skválí... rozsah veřejné služby, to je to, po čem volají všichni ty komerční hráči, že mělo být dřív než ten slib, že se zvýší peníze no, no, Což to teď, teď se, pro jako, jako Zase můj pocit že se to děje, televizi, děje se to trošku vás. překotně, tak jako křížem, ale vlastně mm. se to jakoby děje. Jo? Ta mm. diskuze o tom, o té definici nějakým způsobem jako probíhá. Je, je to umění možný zcela je to, je to i časová věc, ale chci jenom a, a, že my jsme a, toho součástí a, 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 v rámci a zase můžu ocenit to, že vlastně už v tuhle chvíli existuje jakoby, jakoby vlastně pracovní skupina, kde se diskutuje to memorandum. Jasně. A už tam, už tam zase jsou zástupci jako jo, podobný jo. jako v té pracovní skupině a vím, že to je takový, že, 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 že u té novely ta pracovní skupina vznikla dřív mm -hmm. a, a byla mm -hmm. by, bylo na to víc jakoby času. Teď je to takový jako hodně zrychlený papiňák, ale znova zase už do toho si myslím, že vz, dostatečně vstupuje nějaká odbornost, takže, takže to jako nabralo to vlastně oproti tomu Loňsku, kde to tak jako spadlo, tak si myslím, že teď ta, te, te, ten, te, ten vlastně jako odborný element tam je. Já myslím si, že se jako z mého pohledu se stíhá, aby ty klíčoví hráči na tom trhu se k tomu jako vyjádřili a ten prostor dostali a našel se nějaký kompromis. Doufám, že a vlastně je potřeba i ocenit, že na to, jak to jako pro spoustu chápu, jako komerčních asociací mohlo být něčím jako překvapení a tak dále, tak to, jak zase, to, se to podařilo zmanéžovat, jak ze strany Michala Šeška, tak i ze strany jejich, protože se zachovali vlastně ve výsledku velmi jako odborně a vstřícně do té debaty vstoupili, co nejrychleji, tak si myslím, že to, že to vlastně zase probíhá jako, jako na nejlepší možný úrovni, co může. – Chtěl jsem jenom dodat, ano, eh, jednak říkám ano, jednoduše. Druhá věc je ještě, že dodávám, jak jsi říkal, že je tam i časový hledisko. U těch veřejnoprávních médií, respektive zvýšení poplatku a český rozhlas a tak dále, tak tam se hraje samozřejmě o to, aby se to nějakým způsobem stihlo vlastně do voleb. Hmm. Pětikolejce současná vlastně vládní to má jakože trošku val proti, obraný val proti Andreji Babišovi, tak dokonce o tom i mluvili, to jenom dodávám. A samozřejmě logicky debata o té audiovizi bude, bych řekl, z podstaty vždycky odbornější a méně emotivní než o těch médiích veřejné služby, na která vlastně platíme všichni. Jo? Mm, to si myslím, jasně, že, že jasně. jako z podstaty a že to bude vždycky jako zrušenější, takže si myslím, že asi se dá čekat, asi taky předpokládá, že zatímco ten zákon, nová zákona o audiovizi projde víceméně hladce a, a jako dá se říct asi, že jako to projde opravdu, tak tady ohledně uh, velké mediální novely jako můžeme čekat opravdu horký podzim, jo? že to bude jako velký téma že jo, pro tu to, opozici. Složím, ale já myslím, že to v, no. v, principu souvisí s tím, to, co jsem říkal, že vlastně jako ta, ta novela veřejná právě se týká prostě více hráčů no, a jasně, víc, víc institucí i mimo, mimo tu audiovizi. No. U té novely si myslím, že to pořád je jako nějaký okruh audiovize, která hmm. sa, sama přispívá parafiskálama a má z toho nějaký benefity, takže to jako asi bylo něčím jako jednodušší. Hmm. Taky to má jako nějakou delší tradici a nějaký jako, na, jako na, j, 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 jinou strukturu toho, kdo do té diskuze vstupoval. No. To je Jasně. prostě důležitý. A taky si myslím, že v tom řekněme úplně zjednodušeném pohledu, Tady to kreativní odvětví nebo kreativní průmysl se vlastně jako financuje sám, že jo, když to jako hodně, hodně zjednoduším. Zatímco tady se bavíme o tom, že na televizi a rozhlas veřejné služby prostě platí lidé, že jo, vybírá se vlastně, to znamená, máme tady ty uh, jako trošku, um, bych řekl, přitažený za vlasy argumenty, jako že to je daň z mobilu a podobně, jo, tady ty, tady ty opravdu zjednodušené věci. No, jako aby, já vám, já, já, já jako k, tomu, k tomu řeknu, že, že si myslím, že to že, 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 tu velkou roli v tom vždycky hraje ten, ten, jako divák. Ne, a já teda si tam myslím, že to platí oběma směry, že, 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 jako velný většině i, i, i tu uměleckou tvorbu nakonec jako podrží ten divák, který o ní stojí, mm. že prostě tu máme ty malý kina, ty, ty nezávislý kina, máme tu festivaly, jakože vlastně se, se ta divácko vztahuje jenom k té jako komerčnější tvorbě, ale ono, ono, ono ty umělecké filmy a, a to, že vždycky i vznikají nějaké nové věci, debity a tak dále, to má taky svoje diváky a, a svoji poptávku společenskou. No já, mně přijde vlastně jako zajímavý, jak se ten eh, koncept... Eh, vlastně vyřebání televize placený koncernálními platkama jako do jisté míry jako u komer v komerční sféře, je to vlastně to předplatný těch platform. Ono je to vlastně hrozně jako podobný, že to je určitý typ služeb. Vlastně, si někdo platí Netflix, o tak si platí těch lidí, to je takhle jako dneska. Jo? No a myslím si, myslím si, že všechny jako, myslím, že ty, ty, ty průzkumy byly už jako dva, jeden, nevím, myslím, že z loňského roku to, že jako obecně ty diváci to, co přispívají na těch poplacích, tak tak to od té televize pocitově jako dostávají, že jsou jako spokojení, že ten poplatek jako, ale bohužel se to dá hrozně jako spolitizovat a Obhájící jako. toho konceptu to mají vlastně hrozně těžký, no, protože no. V opravdu i já jsem toho zastánce jako toho duálního systému pokračování jasně, ale stejně tak vidíš jako i tu nehospodárnost, i to, že jako ta televize, speciálně ta televize, že jo, je schopná, jednak jde do hájemství těch komerčních hráčů, to je jasný, a za další, že je schopná utratit vlastně jakýkoliv množství peněz, jo, takže koncept jasný, provedení jako uh, pokulhává, že jo. ale jasně o tom je to ta, ta průběžná diskuze. Já bych si, jako hele, ta efek, ef, vždycky věci jdou zefektivňovat, myslím si, že to je, je permanentní diskuze, která je zdravá, uh, jako já bych si přál, aby se u diskuze o efektivitě, jako zrušilo taková ta, um, ne, jako, já nevím, jaký, jestli je slovo panika nebo hysterie, jo? že se pořád říká, ježiš, to je neefektivní, ale to je prostě normální. Když mm. mám jako firmu, když mám veřejnou televize, tak si to musím jestli, říkat, je co je ja. efektivní a kultivovat to, zlepšovat mm. to, když tím, že prostě jako můžu něco dělat levněji, jednodušeji, tak to tak jako udělám, ten trh mě k tomu bude tlačit, ty, ty komerční televize, jako pořád je tam nějaká míra investic a, ta, a, a, a tak dále že když se tady zbavíme takového toho toho, že ta já věřím, právě televize je tak neefektivní, to je takový jako moloch, jako jo, ale prostě tak pojďme normálně si říct dobře, tak pojďme dělat analýzy, pojďme na ní tlačit, a je efektivnější, což my jako producenti děláme. No, je ale to, jsi... z toho ten fatální, jako že, je potřeba zrušit televizi pře neefektivní. To je jako nesmysl. Otázka, je jestli už to není jako z té podstaty, jo, kde jsme zase u, t, u, t, u těžkosti to obhájit, jako by ten koncept, já si myslím, že prospívá, že je, že je zcela lichý argument. Hmm. Uh, že veřejnoprávní média by měla dělat pouze komplement jako komerční tvorby, protože jako ten, ten koncept je o něčem jiným, ten koncept uh -huh. je o kultivaci celého toho odvětví, to znamená, oni můžou dělat stejné věci, ale jinak, když je budou dělat dobře, a na, na což mají ty peníze, to jsme se taky bavili tady loni, tak pozvedávají vlastně v důsledku i to, co chce ten divák, ten stejný divák i od té komerční tvorby. To znamená, ta komerční tvorba už si nemůže vlastně uh, dovolit vyrábit mm. něco mm. jako tak nízkého, ale, ale zvedá no. se postupně ta laťka. Čili, Já si myslím, a to je zase, když se pojádáme na ten mindset a na ten pohled na tu věc, jo, to, ono to není jako ořezávání, ale přidávání, jo? Mm -hmm. V tom smyslu, že já si myslím, to, co už Petr Dvořák nestihl, je fakt výrazně posílit tu mladší tvorbu, výrazně posílit animovanou tvorbu, Uh, a to jsou věci, které se mají začít, ale ono se to začalo dít, ono to i e vysílání, něco se tam jako děje v té televizi, jo? ale jako a, a, a když to vezmu, není to jako uh, ořezávání nebo přidávání, začne se přidávat tyhle ty věci, začne se ukazovat, že to na tom trhu chybí, televize na to trošku dá fokus, začne se tomu věnovat, takže samozřejmě v rámci toho rozpočtu pak vznikne o dvě detektivky míň, protože už je dělají komerční televize a myslím si, že málo mluvíme o tom, co je potřeba, No a co, co přidávat a kam to nastavovat. A když tu diskuzi budeme vést, ne, pojďme. Jako, pro mě diskuze není o tom, jestli Česká televize ať nedělá, nemá dělat detektivky a zábavu. Tomu, to, to jako, co to znamená, že bude dělat det, jako detektivky vybíší jako silný s s drama, ať je klidně dělá a dělá spíš zábavu, spíš která je chytra. Ale jestli chybí jaké, tvorba pro mladý ano. a chybí na ní jako 50 milionů ročně, chybí animovaná tvorba, chybí na ní 50 milionů ročně, pojďme si říct, ano, to chceme. Myslím, že se na tom všichni shodneme, začne to vznikat. Uh, tak samozřejmě na ty detektivky asi budeme něco mít, pak se bude říkal, no tak potřebujeme do té detektivku, když nová prima jich točí jako tolik, tak si myslím, že se shodneme všichni na tom, že detektivek může být méně, Ale začneme tím vymezováním, tak ten, ta diskuze tím trošku jako trpí. Jo. Určitě. A, ještě, a ještě, já, když to plně řeknu, tak já si prostě myslím, že když televize začne dělat dobré věci veřejnoprávní, protože komerční televize a priori animaci jako v tuhle chvíli nemají žádnou komerční incentivu mm. dělat, oni si nakoupí spoustu animovaných brandů z zahraničí, takže domácí tvorbu lepnější. animovanou podporovat mm. je pro ně jako opravdu trošku v tuhle chvíli ne ne, ne úplně smysluplný. – To by byla filantropie. – U té u uh, u, u tvorby pro mladý je to jako otázka, myslím, že tam už se to toho pokouší, že Sex samozřejmě ty, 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 ty trend, trendy tam jako by jsou, ale chci tím říct, že když to začne ta televize dělat, začne to dělat jako dobře, věřenoprávní, tak já jsem přesvědčený o tom, že česká animace má takový potenciál, že když ta věřenoprávní se to nakopne, nastaví ten trend, stejně jako se jí to podařilo s, s celou řadou formátů tak to začne být zajímavý pro ty komerční televize. Takže komerční protože... hráči uh, uvidějí, že to někdo jako prošťou, no. a oni to trošku jistější cestou zase Protože, za protože v té televizi třeba animované celovečerní filmy mají jako úplně jednoznačný jako komerční family potenciál, hmm. což ty televize jako potřebují, potřebují prostě mít ty jako sjednocující věci. Já jsem že se ukazuje, že trend, že, že jednak teda publikum lineárního vysílání stárne, ale pravděpodobně jako bude víc rodinný to je ten trend, a tam ta animace prostě svoji roli Jasně, hraje. No. No. A je, jako, ale to, to zase říkám, já zase myslím, že ten potenciál, ale vlastně jako tím, že na to není ta zkušenost, že to nemáme zatím ty animované hity v těch televizích. Třeba se to ukáže že z těch filmů, které teď jako zafungovaly v kinech, budou v té televizi no. zářit, a, a pak si řekneme, pojďte se, prostě jaký share to má, jak to jakoby funguje. Jasně. A ta incentiva jako vznikne. Ale to, to je role té veřejnoprávní televize tohle posouvat. Protože no. lidi to začnou chtít, zase jsme u toho, no, jo, no, že vlastně no. ta televize veřejnoprávně to ukáže. Děkuji, že mě posloucháte. Ptám se klíčových lidí z médií a marketingu, na čem nově pracují a co všechno chystají. Celé rozhovory bez reklam odebírejte na herohero.co Lomeno Aust